hlavně po smrti. Její muž je všecky prodal, nebo se o to aspoň pokusil. Židovský obchodník se starožitnostmi. Byl jsem výhodná starožitnost. Co jiného jsem také od něho mohl čekat. Přitom kolikrát já mu pomohl. Přes 700 dopisů jste jí napsal. Neříkej. Je ve vašem životě nějaký muž? Ne. Teda chci říct, že alespoň momentálně ne. Aspoň žádný v tom pravém slova smyslu. Jak to myslíte, muž v tom pravém slova smyslu? No prostě to není ten pravý. Jste přitažlivá žena. Děkuju. Velmi přitažlivá. Nechcete, abych vám taky napsal nějaký dopis? Moje zlatá Kamilko, děkuji ti, že jsi psala. Mnohokrát jsem list četl. Ano, mohu být teď veselý. To nikdo neví, jak bylo dříve prázdno v mé mysli. Tak jako prázdný byt s otevřenými okny. Fučilo to v něm průvanem studeným, teskno v něm bylo. Ani chvilku v něm nepostál. Vyhánělo to člověka ven. Pořád cosi jsem hledal, nespokojen, popudliv. A teď je z toho najednou plno v mysli. Ani mi nenapadne, že by tam ještě něčeho, někoho bylo psáno. Oj, což napadlo by mi, že by tam pro jedno stvořeníčko ještě místo bylo. Oj, což napadlo by mi, že by tam ještě pro jedno stvořeníčko místo bylo. Strávil jsem leta zapisováním podobných nesmyslů. Fascinovaly mě intonace řeči v nejrůznějších situacích. Hlavně těch emočně vypjatých. Nechápu, jak jste mohl dokázat. Zapsat si do not i poslední, ta zoufale naříkavá slova své umírající dcery. Tatoušku, já nechci umřít. Já chci žít. A já... Vrať mi dítě! Vrať mi Olku! Podívej se, kam jsi ji přivedl! To je tvoje dílo! To je tvoje vina! Křičela jak šílená. Dal se do pláče. Nevím. Jsou to jen takové hudební čáranice. Čáranice Leoše Janáčka. Zaslouží si zmínku ve vaší disertaci? Poznámku pod čarou možná. Járanice Leoše Janáčka. Láranice Leoše Fanáčka. To byla vaše láska, Aleško. Už je to skoro 5 let. Byl to Ital z Milána, jmenoval se Orlando. A učil tady statistiku. Statistiku? Byl takový maličký a měl takové hnědé, plaché oči. Ale to vůbec není špatné. Lidé o něm občas říkávali, že vypadá jako trpaslík, protože byl tak maličký. Také moc pěkné. Samozřejmě, že nebyl trpaslík, jenom prostě nebyl dost vysoký. Dopisovali jsme si ještě rok po tom, co odjel. Jednou denně, někdy dokonce i dvakrát. Ale pak, to Bůh ví proč, prostě tak nějak vyšumělo. Ano. Být teď u tebe, prosil bych tě úpěnlivě, Kamilko, buď moje. Prosil bych tě tak, že bys se neodolala a bylo by to. Třásl bych se radostí, zrýbá tě, až srdce by se trhalo. Volá tě, až bys hořela a řekla, buď můj a bylo by to. A byla by to rozkoš, jaké nikdo nezažil, v ní bychom schořeli oba. Tebe mít jen pro tu bezmeznou lásku, k tobě. Lásku, která nemůže snést, abychom byli jenom dva vedle sebe. Lásku, která stopit se chce duševně i tělesně a splynou v jedno. Nevíš, kde bys ty začala a já končil. Co to bylo? Dopis číslo 576. Ne! Co hráli?